Máme tady pro vás opět nové konfety a tentokrát na téma Witch a zvolili jsme jako tematickou barvu černou a zelenou. Tedy opět černé a zelené minerály, například unakit, achát, onyx, avanturín a plno dalších. A budou opět limitované, jelikož z té Galaxy konfety, které byly minulé, strašně rychle vyprodaly, tak jsme těchto udělali plný kyblík. A přidáváme také tematické přívěsky a opět vaše oblíbené prstýnky a taktéž náramky. A nesmí chybět ani černé vonné kužele. No a do komentářů nám můžete napsat, jak se vám tyto krystal konfety líbí, jaké bychom měli udělat příště, jelikož takto tematické konfety máme v plánu dělat často a už teď je zakoupíte na krystalium.cz.